Vydátorští fanoušci už pravděpodobně znají laserový skenovací konfokální mikroskop, který se už objevil na pár streamech. Nemám čas, jako obvykle na univerzitě, abych o tom dlouze přednášel a co to je za techniku, ale vy ho vidíte tady vedle mě a děkuji režii za střih přímo na obrazovku toho mikroskopu. Jedná se o mikroskop, který nevyužívá světlo, jako bílé světlo, jako se pomocí zrcátka, ale využívá laser. Ten laser je fialový. Mimochodem on strašně píská, když ho zapnu. Já ho zapnu, já tuším, že ho asi začnete slyšet. Už asi slyšíte. Takové, já mám sluchátka, mě je úplně v pohodě, já nic neslyším. Tak já to radši vypnu, ať nepřijdete o hluch, o sluch a nejste z toho hluch. A tenhle ten konfokální mikroskop funguje tak, že normálním mikroskopem, když se třeba podíváte světelným, i když teda tenhle ten pořad není o normálním mikroskopu, on je o lepších, ale světelným, když se podíváte, tak uvidíte něco ostře a něco jiného rozmazaně, to, co je dál a to, co je blíž. Tomu se říká, že jste zaostření na nějaký vzorek. A tenhle ten mikroskop nevidí ty věci, co jsou dál a blíž, ty rozostřený. On to prostě uřezává. A díky tomu, že to uřezává, tak on ví úplně přesně, kde je jeho ohnisková rovina, což normální mikroskopy neví. Mimochodem neví to ani elektronové mikroskopy, které jsou dražší, šikovnější, mají větší rozlišení, ale můj konfokální to ví přesněji. A díky tomu můžeme nejen zobrazovat objekty, ale také naprosto, ale naprosto přesně měřit ty objekty. Takže laser a v tom názvu teda to, že to umí ořezávat a měřit, to konfokální, to laserový, to si asi dokážete dedukovat, že ten laserový znamená, že prostě používá to laser kvůli zlepšímu rozlišení a skenovací, no, že se na to nedíváme najednou a ten laser skenuje. A my tady, já už tady mám teda vzorek přímo z mé svačiny, ukážu na kameru zrníčka máku a zrníčko máku jsem si i pro vás připravil a změříme ho. Už je tady trošku taková jako nápověda, ta škála, to jsem tam možná dávat nemusel, ale tak si představte, že to není, ale to je jedno, aspoň vám to poradí. A řekněte mi, když už je tam ta škála, tak vám to pomůže celkem dobře. Řekněte mi, jaké je v největším rozměru velikost zrníčka máku. To je teda dotaz, otázka, jaká je velikost zrníčka máku. A pozor, já tady sice jedno zrníčko máku mám připravené, ale to je jenom jedno. A asi i lidi jsou stejně velcí, i zrníčka máku jsou stejně velcí. Takže já jsem jich již změřil 9 a nyní spolu změříme 10. zrníčko máku a společně tak vlastně dokončíme tenhle experiment, protože, jak všichni dobře ví, studenti a vy děti budete vidět, až budete studovat, jedno měření je o ničem, to je zavádějící, potřebujeme aspoň 10 a udělat z toho průměr. Tak mi zatím pište do chatu, jak velké je zrníčko máku a budeme se bavit o tom rozměru, třeba na tom nejdelším, na tom největším rozměru. A já, abych vás zmátl, tak vyberu úplně jiné zrníčko máku, než tam je. On skenuje tak rychle, že to rozmítají takové piezozrcátka. A to piezozrcátka zrovna bzučí, vlastně úplně stejně, jako když komár máchá křídlami. To taky bzučí. A zrovna prostě v akustické zóně, kterou my vidíme. A teď vidíte, ono to naskenovalo celý, celkem rychle. Mohl jsem to dát pomalej, aby to bylo tajemnější. Teď si to nabere obraz viditelného světla. Chvilka napětí. A tohle je, prosím vás, semínko máku, do kterého když takhle zabrousím blíž. Takže jak vidíte, tak semínko máku je takový krokodýl stočený. Tohle je obrázek, který ukazuje výšky, právě výšková mapa. A tady je intenzita v tom odraženém laserovém světle, on to moc vidět nejde, on takový jako stříbrný. A tady to jde pěkně vidět. A tady máme třeba v ráných barvách, což teda nejpěkně. A pojďme si teda odhalit, jaký je velikost zrníčka máku. Jdeme na to. Tak, čárka. A my vidíme 1212. Já jsem tam viděl pár typů na 1200, ale nemáte ještě vyhráno. Jak jsem řekl, tohle je jeden vzorek. Tak pojďme zpátky a napišme 1212 do naší tabulky. No dobře, tak jsem nakonec to skoro vyhráli prakticky, protože desátý vzorek byl teda 1212 a měl jsem tam i vzorky, které měly 1060, teda mluvím v mikrometrech, takže 1000 mikrometrů je 1 mm, aby bylo jasno. Takže 1,2 mm a průměr je 1,203 mm. A vidíte, že tady největší macek byl
1256 a měli jsme tady i dropka, který byl 1060.